Takže dobrý den, dámy a páni, tady mám kořeny lopuchu a ty se taky dají jíst. Jinak celou rostlinu jsem si sem nevzal, byl jsem tady jenom narychlo, zapomněl jsem na to a teď ji ochutnám. Jo, toto lopuch to je jinak, má takový velký list, zelený. Jo, tak já to jdu zkusit. Dobré. To je trochu tuhé, ale jinak paráda. Jo, to je lopuch. Kořen lopuchu. Taky tuhší. Nějak více. Pak udělám v nějakém dalším videu. Naschledanou.